obě ty utkání se nesly vlastně ve stejném duchu. Proti vám minulému utkání s Německem, tak jsme byli strašně hladoví, strašně jsme chtěli. Všechny branky v podstatě, které jsme dávali, jak jsme dávali z předbrankových prostorů, byli jsme mnohem důraznější než soupeř. A až na výjimku, myslím, dvě nebo tři branky jsme dali opravdu pěkný, že jsme si narazili, ale jinak zbytek z těch, ty všechny branky byly opravdu předbrankový prostor a ten hlad do té brány a opravdu jsme ty góly chtěli dát, že jsme opravdu chtěli je porazit. Jo, líbilo se mi to, měli jsme perfektní nasazení, potom ke konci té třetí jsme se dokázali perfektně vyhecovat navzájem, že jsme se pozbuzovali a všechno jsme dávali do brány a bylo to dobrý, jako ten náš výkon si myslím. No tak výkony byly dobrý, samozřejmě Němky se k tomu postavili docela dobře a my jsme vlastně jim stíhali, ale někdy to byl takový zvrat, že prostě vystartovali a my jsme vlastně se pak probudili z toho útočního pasma, museli jsme jet k nám. A samozřejmě to bylo dobrý, měli jsme tlak na bránu, atmosféra byla výborná a tím od toho se to taky odvíjelo. Samozřejmě to prostředí bylo asi víc i fanoušků si myslím a pozbuzovali nás, bylo to tady v Česku, no, takže prostě domácí výhoda, tak to se vždycky pozná. No. A jako v tom, myslím si, že spousta hráček je jako jistějších v tom prostředí, kteří byli i blízko z rodnice, že na tom zimáku už hráli. V podstatě 10 hráček, co byli v Selbu, tak jsme vyměnili, ale ty holky jsou rozehranější, že jo, věděli v podstatě, co jsme po nich chtěli, měli jsme dobrý trénink, měli jsme nějakou video přípravu, kde jsme jim ukazovali v podstatě chyby, co jsme dělali minule a myslím si, že tohle tomu přispělo, že v podstatě holky opravdu se držely pokynů, co jsme po nich chtěli, aby hráli, aby včas přistupovali k hráčům a forechecking v útočném pásmu a v obraném pásmu rychle přistupování k hráčům a myslím si, že to byl výborný výkon oba barvami. Přišlo hlavně půlka nových hráček, tak ty byly samozřejmě nabuzený, chtěli se předvést a my jako chtěli jsme jim asi dát víc gólů, než aby to nebylo jenom o ty tři, že jsme prostě chtěli ukázat, že jsme fakt lepší, že to není jako náhoda, že jsme vyhráli, že fakt máme přesilu a že to dokážeme ukázat i v tom výsledku. No, myslím si, že brusili hůř než brusili v Selbu. V podstatě byli takový, ten první zápas byl takový zakřiknutější, si myslím, aspoň z mýho pohledu, že z nás měli takový větší respekt po těch minulých dvou utkáních. Ten minulý zápas, ta třetí třetina, ta už byla taková rozdrobená, oslabení, hodně přesilovky, tak už to nestálo za nic, ale myslím si, že měli horší pohyb, než měli v Selbu. A nebo to bylo tím, že my jsme prostě brusili víc, byli jsme agresivnější, dovolili jsme jim míň a myslím si, že líp jsme si pokrývali naši útočnou modrou čáru, že minule jsme dostávali do breaku, už jsme to neměli až tak v krvi, to, co jsme chtěli hrát, takže si myslím, že opravdu ta videopříprava, kterou jsme dělali už v Selbu, v podstatě jsme dělali a s holkama teďka, tak to neslo svoje ovoce, že je to, co jsme chtěli, tak jsme hráli a nepouštěli jsme do těch breaků. Jako my se zlepšujeme, tak se zlepšil i náš soupeř a to od sezóny k sezóně, vlastně loni se taky do dneška hodně zlepšili a myslím, že to bylo dost poznat. Měli jsme co dělat, aby jsme s nimi občas udrželi tempo, ale vždycky jsme prostě dokázali jsme se fakt vyhecovat a prostě potom nenechali jsme se nima vyhodit prostě z míry. Někdy to bylo jako hodně znát, že prostě se zlepšili, že nás třeba udrželi i ve třetí, že jsme měli problém vyhodit puk, ale pak jsme to vždycky dokázali. No, já jsem zvyklá od kluků, chodím jakoby i s dorostem trénovat a tam se do těla hraje hodně, takže jako když dostanu ránu, tak mě to vyvede do zmíry, no, ale jako vždycky se dokážu prostě postavit, otřepat, hraju dál, no, jsem prostě na to zvyklá, hraju s klukama už nějaký ten pátek. Jo, já to mám radši, než aby jsme prostě do sebe, ježiš, Němka, to radši pojedu pryč, jako já to mám radši tvrdší hru, než abych prostě tohleto, takže mě se to líbilo tyhle dva zápasy, myslím, že to nebude naposledy. Myslím, že holky i já jsme to zvládli docela dobře, někdy jsme tam vlastně měli i docela před bránou trošku chumel a vzniklo to jako trošku, jakože by to byla bitka, ale nebyla. Prostě rozhodčí nás oddělovali, bylo to dobrý. Před Vánoci nás čeká turnaj ve Zlíně, Vyšegrádská čtverka, s tím, že budeme hrát s Maďarskem, s Polskem a se Slovenskem, ale budou to vlastně výběry do 18 let, to znamená, že v podstatě holky
do 3 roky starší než jsme my, protože minulý jsme hráli s Maďarskem do 15 let, tam bylo to v podstatě takový vraždění nevinátek. Tohle pro nás bude přínos, že ty holky jsou starší, silnější a že si opravdu zahráme hokej. Určitě to bude těžký a budeme muset makat po sezóně, aby jsme vlastně tam vynikli, ať prostě hráčsky, tak i prostě, aby jsme jim stačili, že jo. A bude to těžký, no.